Dobrý večer, jmenuji se Osamu Okamura a budu mluvit, pro ty, kdo mě nezná, tak budu mluvit česky dneska večer. Jsem šéfredaktorem architektonického odborného časopisu Era 21, jehož jméno už tady dneska zaznělo. Nebudu promítat žádnou architekturu, ale ukážu vám, kde a kdo dělá časopis Era 21. Bude to podívaná poněkud drastická a možná, že na konci tohoto večera si všichni Eru odhlásíte. Díváme se do Dolních Heršpic. Je to malá vesnička na jihu Brna. Vystupujete z autobusu číslo 49, ohlídnete se a vidíte již tady velké architektonické ambice, které naznačují, že se blížíte k redakci architektonického časopisu. Chleborádova ulice, náš červený redakční automobil, s kterým jsme procestovali půlku východní Evropy, když jsme připravovali například maďarské, slovinské, polské nebo loni rakouské číslo. Ten nárazník se mi podařilo minulý týden trochu nabourat, protože přece jenom na tom náledí to moc neumím, ale je to lepší, než když jsem ve Slavonicích před 3 roky auto převrátil na střechu. Tady máte naše číslo 22. Usilovali jsme jako časopis Era 21 o číslo 21. Ovšem soused naproti má velkého psa, pes se jmenuje Daník. Tady už se díváme na dvůr, kde můžete potkat zuřivě telefonující redaktory. Nás ovšem zajímá garáž na konci tohoto dvora. V povzdálí ovšem můžete vidět i panorama, je to Petrov, jsou to taková brněnská Hradčana, to znamená, že vzdálenost k nejbližší kvalitní architektuře z Dolní Heršpice je zhruba 5 km vzdušnou čarou. V této garáži uvidíte náš sklad. Zde jsou čísla Ery, která vyšla během posledních 10 let, která se nepodařila prodat a která potom rozdáváme na podobných akcích, jako je tento večer Peča Kuča. Už se blížíme do redakce, otevíráme dveře. Tady vidíte, co se stane, když se vám nepovede logo. Když jsem ukazoval svému známému, náš časopis říkal, aha, já jsem nevěděl, že jste se přejmenovali na Erazy. Takže tady vidíte původní a současné logo. Logo z roku 2006 se snažíme už nepoužívat. Na koho první narazíte za dveřmi je grafička ze studia Pixle Pavlína. Vidíte, že už ukazuje hrdě obálku, na jejíž designu se studio také podílí a ona nám pomáhá vždycky v uzávěrkách poslední týden, aby časopis vypadal dobře. Grafik též ze studia Pixle Brněnského, Ondřej Doležel, je to manžel Pavlíny, aby vás to nezmátlo, tak ten se při řešení našich obálek tak v tom vyžívá, že ho inspirují třeba u japonských obálek móda mladých lidí z tokijského Harajuku. Toto je další jejich z kreací. Může se vám zdát, že to jsou obálky na úplně jiná témata. Každé číslo Ery je striktně zaměřené na jedno téma, toto je téma grafická reprezentace. Vlevo je první varianta. Všimněte si růžových botiček, které potom jejich motiv vlastně v růžové barvě přechází i do obálky finální, která je odsouhlasená redakcí jako a pro architekty vhodnější. Toto je naše redakce. Už se propracováváme do jádra, kde se architektura dělá. Teda časopis Era 21, Tomáš Prokůpek nalevo a Marek Kuchta, to jsou naši redaktoři. Tomáš Prokůpek má na starosti stránky, kde jsou nejnovější trendy. Vidíte ho napravo. Nalevo to je jakási Zaha a uprostřed to je architekt Josip Plečko. Tomáš Prokůpek je jinak známý jako známý kurátor komiksových výstav a vydavatel fanzinu nebo časopisu ARK, už tady také na Peča Kuča mluvil druhý redaktor, Marek Kuchta, má na starosti stránky realizací. Vidíte, co udělá několik let redakční práce tady s idealistickým s mladým studentem architektury, to je z poloviny 90. let, aby vás to nemátlo. A toto je Marek Kuchta nyní, kdy si nechal narůst plnovou, možná, že ho budete znát jako kupce Benáckého z hry Slavkovského divadla Simsalabim. Ovšem,
nejse čemu divit, z čeho je takový sešlý. Někteří architekti jsou velice, velice exaktní, když uděláte nějakou chybu, tak vám to dají najevo. To je naše redaktorka Zuzana Morávková, která vstoupila do historie architektury svým loňským úvodníkem Vyděšení designem. Jinak je také autorkou UIDesign.cz, dělá krásné brože, nyní dělá ve studiu Knesl a Kinčl. Časopis by neexistoval samozřejmě bez vydavatelů, to je Ivana Bauerová nahoře, toto je celá naše redakce a spolupracovníci a manželé a široká rodina, to je ovšem před krizí. Takhle to vypadá před ekonomickou krizí v architektonickém časopise. Toto je současná situace, pohled do ledničky inspirovaný instalací na Benátském bienále, posledním od architektu Zero Zero. Takže vidíte tady tvrdý alkohol a nakládané okurky. A toto je druhý majitel Ery Radek. Naše pražská obchodní zástupkyně, jejíž pronikavý hlas si firmy a potenciální inzerenti pamatují více jak 10 let, je velice neodbitná, jak se nám přiznal například architekt Tomáš Binder minulý měsíc, který ji v životě nepoznal, když poprvé na něj promluvila, tak okamžitě věděl, o koho se jedná. Samozřejmě časopis by neexistoval bez redakční rady. Redakční rada, to jsou většinou lidé, kteří na Peča Kuča už vystupovali, dobře je znáte, určitě by tady byl někde i Jára třeba, který vystupoval dneska přede mnou, tady v dopoledním bloku, Ivet, Rostě Koryčák a tak dále, spousta lidí. A tady na chodbě naší redakce už vidíte připravený vozík na odvoz na poštu, jsou to zabalíkované časopisy, které naleznete v předsálí a které si můžete rozebrat. Adresa Kino Aero, Peča Kuča Night, Biskupcova 87. A tam se konečně rozvíte něco o dobré české a středoevropské, evropské a světové architektuře.